Hodláte strávit dovolenou na Krymu? Ne, nelekejte se. Není to tam rozkopané jako leckdy v Praze. Takhle to tam vypadalo v zimě. Místo staré silnice plné serpentin a prudkých stoupání byla postavena nová. Koupelné města na pobřeží Černého mora spája teraz trolejbusová linka. A navíc se budete cítit jako doma, protože tu jezdí české trolejbusy značky Škoda. Moře sice nemáme, ale naše trolejbusy jezdí až k němu.